Ahoj pro všechny creepery. A creepery. Prostě creepery. Dneska tady máme vlastně první díl parkouru. Jo a počkat, tak ještě se musím trochu nastavit. Split control. Jo, tak. A můžeme rovnou začít. Tento parkour se jmenuje Parkour of Life. Takže parkour života a jdeme si ho zkusit. Hop. Teď si uvidíte. Parkour skill. Dobrý. Já nejmenuji se Steve. Počkej. Aha. Jo. Tak, takhle to je. Dobré. Jdeme na to. Jdeme. Au. Au. No dobré. Hop. Tak. Děláš si doma ze mě srandu, že s tím? Tak. Jak můžete vidět, ale změnil jsem si skin. Místo toho, za co jsem hrál to, tak jsem si změnil vlastně dokonce i název. Zertexcraft. CZ a Creepercraft. Takže jsem tam změnil jedno slovo. Tak, kousni si, bite. Kousni. Děláš si mi tak stranu, je to lajka, já to nevím dát. Tak, no mé, skoč ty creeper jeden. Ne. Prostě nechci být prostě, no tak. Don. Jich tady mají nic, prostě jaký tak se nevěčumí. No a už mě nechta dělat si tady můj parkour. Já jsem to dal. A teď vylezl na to, se nám to se poseru. No. Tudu. Ne. Já už to nebudu naskákat vůbec. Tak parkour, že šumsko. To si ty parkoury radši budu stavit sám. Mám to lepší, nebo mě bude stavit dobrý přítel. Bub. Tak. Já to přeskáču. Hop. Hop. Říkám. Šup. Hop. Co, já netočím. Já hraju prostě. Přestaň otravovat. Já si jen tak hraju. Jo, jen tak si hraju Minecraft. Jo, jen tady tak skáču. Jo. Skáčeme. Co? No? Mně se taky zdá. To je takový rage! Já už se proto loučím a čau.